back behind the yellow line for your own safety. Běžte z toho můstku! Vážení přátelé, přeji vám hezký dobrý den. Přiměřeně hezký, ne moc horký, aspoň doufám. Opět dělám takové nějaké vycházkové video, krátké vycházkové video kolem Brněnské přehrady. Podívat se, co přibylo, co se ztratilo, podívat se na tom, jak je tady čím dál tím víc lidí, těch dobrých i těch otravných, co se kde prostě zavřelo, nebo co se kde otevřelo. Mimochodem u toho otevření je takový jeden dobrý kiosek, kde mají dobré pivo, kde mají zónky, dobré zónky, nějaký to nealko, kde si můžete posedět a vyznavači dlouhého vonného dýmu si mohou něco dobrého zapálit. Já jsem teda si snažil zapůsobit na majitele, že přejít na dýmku z cigarety je lepší. Zatím se mi to nepodařilo. Drží se stále svého, no ale stát se to může. I když pravda, já nejsem žádný super dýmkař, jo, to je jednou za uherský rok. Ale přece jenom dobrá dýmka lepší než 50 krabiček cigaret. Dýmkaři vědí, nedýmkaři to časem pochopí, až se dýmkařem stanou. No ale celkově je tady hezky, je takovej příjemný den, není vedro, konec konců je to takový krásný den pro putování, konec konců taky slavíme výročí při putování Cyrila a Metoděje, že jo? Co jsou patroni trampingu. Je mi fajn, předpokládám, že i vám je doma fajn při zhlédnutí tohoto krátkého videa, při zhlédnutí nějakých těch záběrů, nějaké ta loď, že jo? Takzvaný parník, už to parník není, to páru nevidělo ani při výrobě. Pár záběrů na maraton plavců. Těm lidem se tam obdivuju, protože v jeden okamžik nejenom, že měli vodu pod sebou, ale taky nad sebou, protože začalo prašet. Taková letní zahradní přehánka, ale přece jenom nějaká ta voda spadla. Takže takto, no a kdybychom se zase někdy neviděli, jakože se myslím uvidíme letos a ne jednou, tak zatím čau čau.